The coal mine wasn't far now. Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw. Z nějakého blíže nespecifikovatelného důvodu se náš spisovatel zbavil veškerých zbraní, který měl u sebe. A baterky. Asi proto, že vyšlo slunce, tak si řekl, že to nebude potřebovat. Tak uvidíme, jak dlouho mu tady to přesvědčení vydrží. Alice had been taken from me. Barry was probably in jail. I was a fugitive from the FBI. The whole world taken over by the dark presence was trying to destroy me. It all felt real, but it matched a textbook case of insanity. Stránka. Ne, blbnu. Já jsem si myslel, že tohle je stránka, ale není. A nejtrapnější na tom je, že jsem si to myslel i předtím. Neposlouchali rádio. This is Pat Main and you're listening to KBS FM. Folks, I want to apologize for kind of abandoning you to that looping music track last night, but I was detained. You see, I encountered a big shot G-man with an itchy trigger finger who could use a lesson in manners and a boot in the ass, not necessarily in that order either. Now, folks, I know I'm not being very informative here, and I apologize for that. I really should just keep quiet, but I'm just so peeved right now, because some people just shouldn't be carrying badges. And I'm just glad that our Sheriff Breaker was there to straighten things out. And if someone I met last night is listening, let me just say, I'm sorry if my mouth got you in trouble. I'm pretty sure you're not the bad guy here. Godspeed, son. I hope you know what you're doing. Now, on a lighter note, I'll be talking to Dr. Nelson all morning. But first, little music. Yeah, yeah. Vědět, co dělám, ty, tak nejsem tady. Já bych řekl, tak tohle je asi nejdelší pasáž, kterou si člověk tady užije za denního světla. Ani nevím, co bylo tady nahoře v té strážní budce. Mám dojem, že se tam šlo rozlížet dalekohledem. A něco mi říká, že tam asi nebude bouchačka, když letím den, oni většinou nachází ty zbraně. No, rádíko další. Welcome back to KBF FM. Hope you enjoyed that tune. Now, Doc, you were talking about life and finding that special someone, that soulmate. Well, you were talking about that. I was saying I don't buy it. Well, see, to me, that's strange, because I always pegged you as a hopeless romantic. You got me there, Pat. But I think love's where you look for it. And you need to do a lot of looking, sure.
But the idea that there's that one special person out there for you, and if you miss that chance, it's gone forever and you're forever incomplete. I mean, isn't that depressing? Or heck, childish even? There's plenty of fish in the sea. And apparently a fisherman has a fishing analogy for everything, but what you're saying, isn't that a little harsh? Well, no. What I am saying is that your potential for finding that connection isn't limited to what's essentially a chance encounter. How is that harsh? Yeah, well, I guess that's a nice thought, but let me say something personal here. Okay. Well, I don't disagree with you exactly, but I can't really fit that together with what I feel, what I felt for someone, because she was the one, she was. And she, I let her drift away from me. Maybe I didn't put in the work, I don't know, but, well, since then, and it was a long time ago, but since then, there hasn't been anyone, not like her. And I'm not saying I dwell on her or haven't moved on. I like my life, I'm not living in the past, but I do miss the way she completed me. You can't argue with the heart, Pat. I'm sorry, folks. I had kind of a scary experience last night, and let's just say it's shaken a few things loose. No, tak jsem vám ukázal aspoň další rádio, když už tady nejsou žádný zbraně. Podíváme se, kam to jedeme. To říkám, že on neumí chodit ze schodů. Taky něco bylo, a zase si to nepamatuju. Já si snad příště budu psát k těm návodům asi poznámky ještě. Stránka rukopisu, kterou už máme. Bomba. Se nezabíj teďka z těch schodů. Vstříc našemu osudu. I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now. Trošku historie. No, prostě, kdo jste byli v Ostravě na Landeku, tak vás tady nic nepřekvapí. I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind.
ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back, or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. I was running on blind hope. It was all a waste of time. The bastard never showed up. Wake! Where the hell are you? Change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. There's a lookout point there. I'll be waiting. I'm through being jerked around by you. You want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? I want to talk to Alice. Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake. Hello? Hello? I'm gonna kill him. No, ale jestli to vám přijde, tak je tak divný, že říkal, že si přivstal. It was close. Maybe closer than ever before. Jestli vám přišlo taky tak divný, že si jako přivstal, setkat se tam s ním měl v poledne, a najednou je tma. Tak je to prostě magor, no. Ale pozitivní věc je, že zase odhalil někde všechny svoje zbraně, baterku a tak. Takže aspoň, že to nezahodil, no. Plný inventář. Nesnáším plný inventář. Jo, že co máme? Máme světlice, tu brokovnici. Ještě si musíme taky nabít, to by bylo nepříjemný. Koukám, že máme taky miliardu zásob do revolvéru. Au.
Ježiš. Řekněte, kde to berete, sakra, všechno, co po mě házíte. Ale ne. Ježiš. Spadl mi na hlavu. Proč po mně tady rovnou nelítají celý ty vagóny? Tak řekl, že těmhle trochu se selhala umělá inteligence teda. Čuměl na úplně jinou stranu. Se to chce trefit. Správně. Světlo a Zizi. To vypálit nemusí, jako to, co tě čeká tady. Máme k dispozici vozítko. A bez něj to snad ani vůbec nezkoušejte. I když je pravda, že v tom asi tady se ukáže dokonalost toho, kdo provede ten achievement, že za celou hru nepoužije auto. Chlapci mohli se řadit za sebe, tě. Jinak jo, tohle bylo srandovní.
to se absolutně nehádám. No, podstatně horší to bude teďka. Takový důlní vozík. No. No. No a máme po autě. Což je trošku pakatel. Předtím mi vydržel teda díl. Přiznám se, že jsem moc nečekal, že se dostanu sem, když mi odešlo to auto. Tamhle ty dva akcovaj. A radši jdu, než ten vozík zbourá to schodiště, na kterým stojím. Taky zužitkujeme trochu tu brokovnici. Musím říct, že ty flashbangy a ty světlice dávají člověku takovou trošku pocit jistoty, protože případ jenom ze nejvyšší, když se kolem vás semknou tři a víc neřádů, tak jako hodíte a je to aspoň šance na záchranu. Odkaď jsi se skočili? No, asi nemusím rozumět všemu teda.
To ale pěkné křesílko. Když na mě padají stromy. A je lepší vždycky nečekat na to, co se stane, jak začnete tahat za tohle, nebo tahat. Jak začnete něco otvírat, protože vždycky to je otázka toho, než přijde ta temnota. A už jste tou dobou mohli být někde jinde. Odporné potvory. Co se ještě musí nabít? Ne, to jsem nechtěl. Kurňa. On si ho hodil omylem. Já jsem to hlavně zvrtal, jak jsem použil tu signální světlici hned na ty první tři. Jsem mohl normálně vyřídit. Jsem věděl, že jich tady půjde víc. No ale tak od toho je to návod. Nezáleží na to, jakou cestou vám ukážu, jak to mám dělat, ale prostě povinnost je předvést vám ideální cestu. Tečky. Bych tam mohl najít něco, co jsem tady vyprasil tu munici. Jinak tohle je, myslím, první, pakliže jsem nějaký neprošvih, jako úkryt munice. Kde je vidět úplný prd, ale hlavně kde se teďka kde se sice trošku napakujete, ale záhy vás čekají hosti.
Což běžně v těch úkrytech zas tak moc nebývá. Tady myslím normálně, když to hrajete poprvé, tak je termoska s kafem. Nebo stránka rukopisu. Něco z toho, docela mě překvapuje, že to tam teďka není, protože mám za to, že třeba ty termosky, že byly i na místech, kde už jsem je předtím sebral. Plný inventář zase. Budu chvilku používat revolver. Zase plný inventář. Vykleplo. Já bych si narval ty baterky, já nevím, třeba do kapuce nebo tak něco. Tady myslím přijde ten fígl z obou stran. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk.